Vidíš něco, chudáku? Počkej. Jo, to je super video. Dejte like, nebo dejte třeba dislike. A dejte třeba sáčku. A nebo dejte srn, odběr a jdeme na to. To je přerostlé. Co? Já pášu Я спрячу бубанки. Nezajímá. Jsme hodní démoni. Nejsme, já nejsem. Hele, čumte. Jo, hoblí. Dívejte, čumte na mě. Hoblí, hokefloj. Taky hejku z hlavy. Upadla mi hetka. Tak, mějme si to vrátit. Já jsem hodný démon. Já jsem hodný. Upadla mi hetka. Pašo. Pašo. Je to super. Vyděj pod nášku! Wacha! Já jsem srandovní démon. Já jsem strašidelný démon. Já tež! Ale já pozor, samo, ale já kibuji.
Pozor, Petr! Jasně. Skočené od 8 050 500. Pozor! Pozor, Petře! Pozor z té kamery! Mistry z té kamery! Omarva! A já skáču! Ponášku, to má všakdy! Nevím. Dejte třeba like. A nebo... Jo. A ne, potřeba, když se... Počkejte, vy jste pryč, jo, vám to... Když se vám video líbilo, tak dejte třeba... Paleček nahoru. Ne, tak dejte třeba palec nahoru, když se vám nelíbilo.